den, přátelé, jak jsme slíbili, pokračuje druhý díl povídání pořadu Pojďte na pivo. Mými hosty jsou Simona Kubová Baumertová a Tomáš Baumert, její tatínek, úspěšný trenér. Minulý díl jsme zakončili tím, že jsme se dostali k Plavecké Slávy, věc, která vás spojuje. Je to srdcovka? Určitě. Asi jo. Měla jsi někdy ty nutkání, Simčo, odejít někam jinam? Ani mě to jako nenapadlo, protože naštěstí my máme možnost, když jsem studovala v Praze, tak jsme měli možnost trénovat občas v Praze, ale mohli jsme pořád reprezentovat svůj oddíl. A nikdy mě nenapadlo, jako byla třeba za Prahu, to bych nechtěla. Jasný. Tomáši Simča v minulém díle povídala o tom, že si dává zásluhu za to, kam až se chomutovské plavání v posledních letech dostalo. Zažívá opravdu největší a nejlepší éru v dějinách. Ten její přínos je neoddiskutovatelný. Ale co dál kromě Simči? Co dál kromě Simči? Simona už asi moc dlouho plavat nebude. Vydrží, doufejme, do olympiády, pokud ten zdravotní stav bude dobrý. Tomáš Franta, s tím jsem hovořil a ten taky přislíbil, že ještě vydrží do olympiády tady ve Slavii Chomutov, pak pravděpodobně přejde do Vysokoškolského sportovního centra trénovat, teda to znamená, že by se stále byl členem Slavie Chomutov, ale už by tady netrénoval. Já jsem tomu nemyslel, jako jaká bude budoucnost Slavie, ale co kromě Simči stojí za tím, že Slavie v posledních, zřejmě tomu 10 letech, zažívá svoje nejlepší období? Já si myslím, že to je víc věcí. Trénink nebo výsledky těch plavců není o jednom plavci, není to o jednom trenérovi, ale je to, jak říkala Simona správně, potřebuje k tomu i kolektiv těch plavců, s kterými se honí na té dráze, a já potřebuju i kolektiv trenérů k tomu, aby jsme plnili to, co si naplánujeme, nějaký ty tréninkové dávky, takže oba dva Jardy Jesbery potřebujeme jednoznačně, protože v jednom nebo ve dvou lidech nejde dělat plavání na této úrovni. Jasný. Všechno si do sebe zapadlo, opravdu se v Slávii daří, ale Simčo, vy jsi dostal velkou ránu, teď respektive 3 rány během krátké doby. Napřed zrušili, tuším, mistrovství Evropy v krátkém bazénu, a to se posunuli, že jo? Pak zrušili olympiádu, pak zrušili mistrovství světa v krátkém bazénu. Takže ty vlastně teď rok nevíš, na co se připravuješ. A připravuješ se vůbec na olympiádu příští rok? No, neříkám tomu příprava na olympiádu, ale trénuju naplno, mám jako standardní tréninkový plný dávky, ale já jsem dostala zase pozvánku do druhého kola mezinárodní plavecké soutěže. Neutíkej mi z toho, já se ptám, jestli poplaveš příští rok na olympiádu. Jo, tak jako pravděpodobně, pokud bude, tak asi jo. Jako nemám na to říct, ne, nepojedu na olympiádu, už to mám dost. To jako si myslím, že by mě mrzelo třeba za 5 let nebo za 10. Já když jsem se připravoval, tak jsem si vlastně uvědomil, že ty, pokud pojedeš do Tokia, tam budeš po třetí na olympiádě. Myslím, že česká plavkyně žádná nebyla 3x na olympiádě. Byl Květoš Svoboda jako muž, ale holka žádná. I tohle je pro tebe nějaká motivace, nebo to jako nevnímáš? To jsem, nevnímala jsem to a neberu to tak, jako, že bych měla být jako jedna z plavkyní ze 3 na olympiádě, to ne. Spíš je to jako pro mě takový jako, že uspokojení, že to je fajn. Konzultoval jsi tohleto rozhodnutí, že teda budeš pokračovat dál s taťkou, případně teď už s manželem, že jo? Ano, s oběma, dokonce jsme měli i takovou seanci u nás. No, byla tam mamka. Bylo to poslední pivo, který jste si dali společně. Tak jsem právě říká, tak co, máme ještě plavat nebo ne, co si myslíte? Jo, a všichni to do tebe nasypali? Ne, vůbec. Jako všichni mi víceméně řekli, jako, že to rozhodnutí je na mě, jako, že jako žádný rozhodnutí nebude špatný ani správný, takže prostě jako je to na mě, no, takže by úplně nepomohli. Pokusoval jsi s Tomáši nechty, aby se rozhodla, že bude plavat dál, Simča? Já jsem opravdu nechal volnost rozhodování na ní a na Krištofovi. To je prostě jejich jednoznačná domluva, shoda v tom, jestli bude pokračovat nebo nebude. V tu chvíli jsi tedy byl víc tatínek než trenér? Dokázal jsem si představit obě varianty. Jednak, že skončí, anebo že bude pokračovat. Samozřejmě mě potěšilo to, že bude pokračovat, protože za zboru má bude trvat, než budeš dědeček, že jo? O tom nějak nepřemýšlím. Kdy to přijde, nebo jestli to přijde, o tom nepřemýšlím. Teďka ta olympiáda
Bylo by škoda, a nejenom to nebyl jenom můj názor, ale byl to názor třeba i lidí, kteří se mě ptali, jestli Simona bude pokračovat. Já jsem říkal, že ano, a třeba pan Strnad z VSCčka, z Vysokoškolského centra, tak mi říkal, no bylo by to škoda, kdyby tu olympiádu ještě neskusila, když je o rok posunutá. No. Doufujeme, že o rok posunutá, snad se nic nezmění. Jsem strašil s tím, že teďka bude dědeček. Určitě i ty tímhle směrem přemýšlíš, ne? Ano. Takže teď ne. No tak zatím ne, no. Ty si, Tomáši, vlastně svoji dovolenou už léta i s Lenkou jako s manželkou plánuješ podle Simčiných vrcholných závodů v sezóně. Kam pojedete letos na dovolenou? Nikam, no nic není, že jo? Nic není. Něco se nabízí do Spojených států na ten podnik, který Simča loni absolvovala. Tam bys jel? Je možnost říct si tam tady? Letos v Austrálii. No a to taky není špatná destinace na dovolenou. Špatná destinace to není, ale má to několik chyb. Mm-hmm. A ta chyba hlavně je časová. Mm-hmm. U nás v práci není možné, abych já odjel na 5 týdnů. Prostě není možné. Mm. No někdy je to limitující, že jo, samozřejmě. Mm. To, že jsi úspěšný kardiolog a nedostatek prostě na dětským oddělení lékařů. Mimochodem, dokážeš to, že jsi vzdělaný v tomto oboru, dokážeš to nějakým způsobem využít v tréninku, třeba v plánování tréninku? Tu kardiologii nebo pediatrii? No. Já si myslím, že nějak moc ne. Tam to je otázka spíš tělovýchovného lékařství a nějaký informace člověk má z toho tělovýchovného lékařství, ale stejně, když jsou nějaké pravidelné každoroční vyšetření, tak to dělají specialisti v Praze tady to. Takže no, já se jenom poučím z toho, co tam má za výsledky. A... Máš povědomí o tom, v jakém stavu je dětská populace v oblasti kardia. A není to úplně příjemné povídání, ne? No, co se týká výživy, co se týká pohybové aktivity a motoriky, tak je to čím dál tím horší samozřejmě. Ty dětští pacienti se pohybu fyzické aktivitě věnují čím dál tím méně. Takže podle toho to vypadá. Takže ano, těch pacientů, co chodí, je čím dál tím větší množství s nadváhou a v důsledku toho někteří mívají zdravotní problémy už jako dorostenci, ale pak hlavně budou mít zdravotní problémy, které budou narůstat v dospělosti. Nadváha to je pro vás, pro oba naprosto nepochopitelná záležitost, že jo? Jsou oba nesmírně aktivní. Bavili jsme se o tom, Simčo, že jsi velmi tvrdá ke svým tréninkovým sparring partnerům. Jsi takhle tvrdá i k tátovi? Ne. No, já nevím, jako, tak on je tvrdý sám na sebe, takže nemá potřebu. Není potřeba. Vy to máte geneticky zakodovaný trošku. Ne, tak jako nikdy jsem si asi nedovolila jako říct něco, jako asi dovolila, no dobře, ale... No ne, takový jako takový rodiče, to, nebo... no pojď už na ten trénink, nebo něco takovýho. Trénujeme málo? Ne, to nebylo. Bylo, výborně. Ne, že by se trénovalo málo, ale když se mi někdy nechtělo na ranní trénink, ještě v době v roce 2008-2009, tak jsem říkal, půjdeme zítra na ten ranní trénink. A Simona, no samozřejmě, že půjdeme na ranní trénink. To si nepamatuju. No ale to je další odpověď na to, proč prostě máš 13 medailí z vrcholných akcí. No to je senzační, fantastické. No ale teď už jsi vdaná paní. Změnilo tě to nějak? No tak pěstuju rajčátka. Vlastně. Pěstujeme si trávu, takže jako vlastně. Spíš jako takový. Ne, musím říct, že třeba ta karanténa nám jako pomohla s tím, že jsme jako poprvé v životě byli jako takhle dlouho spolu dohromady, že jsme nikam jako nejezdili, nemohli jsme, já jsem nechodila plavat, což bylo jako na jednu stranu takový jako zajímavý, že já jsem najednou třeba chodila jsem třeba do práce dopoledne, pak jsme šli třeba běhat nebo tak a od 3 jsem měla třeba volno a to jsem nikdy nezažila, takže to bylo jako hodně zajímavý, ale že by mě to změnilo jako osobnostně, to si myslím, že ne. Máš vlastní praxi, máš za sebou studium, údajně jsem zaslechl, že se chystáš studovat ještě něco navíc. Já jsem se zařekla, že když jsem dokončila PhD, že už nikdy do školy nevkročím. Že to je moje poslední tady v březnu, tady nějaká šeškárna ve škole. Přece si nechtěla být každý odpoledne od 3 hodin volná, že? Tak to by ani nešlo jako s tréninkama, ale právě ve Vysokoškolském sportovním centru mi bylo doporučeno ještě aspoň po dobu toho tréninku ještě něco jako málo studovat, takže tam jsou jisté výhody. Jo. Tomáši, změnila se Simona jako plavkyně? Teďko? Od toho dorostu. Samozřejmě,
má jinou techniku, že jo, nebo něco takového, ale změnilo se její nastavení mysli, nastavení hlavy. Já si myslím, že od té doby zkušenosti určitě hrají roli, ale myslím si, že teďka, co je vdaná, tak je mně připadá vyrovnanější. Takže už nevidí, že to plavání je pupek světa, ale že jsou prostě i jiné věci, které jsou taky důležité, nebo možná důležitější než to plavání. A možná i tohle to hrálo roli v tom, že se jí třeba v roce 2017 povedly úžasné výsledky v Budapešti. Já si myslím, že tam nějaký vliv tohoto může být. Myslím, že to znělo jako pochvala, vy? No. Chválil teďka hodně, Tak jak kdy, ale tak já jsem zvyklá, že mě moc lidi nechválí, já si pak jako to, já to mám radši, když mě asi nechválí, že to je takový, jak už mi řekla. Jsi ráda pod tlakem? Pod tlakem bych neřekla, ale když jako vím, že ještě to může být jako lepší, že mě to ještě jako nějakým způsobem motivuje, že jako nikdy jsme si jako neřekli, tyjo, tak jsi fakt dobrá, tak jako, že bychom to opivovali týden. To ne, že jsme to jako vždycky jako přijali. Jako nebylo to špatný, ale... No to je, můj psycholog je z toho nešťastný, že vždycky říkám jako, no tak bylo to dobrý, no ale zase prostě těch 500 mi chybělo třeba na tu medaili, nebo takhle, a že furt to ale... I když Simona vyhrála v Herningu, měla tam spoustu medailí, tak stejně jsme si pak říkali, že nějaký vývoj další musí být, protože ty soupeřky se budou přibližovat. Čili není možný stagnovat na té úrovni, i když v té dané době to byla medailová úroveň, ale pak to ukázalo. To je jedno z nejhorších slov, ale. Hele, zažil jsi někdy, Tomáš, pocit jako absolutního štěstí? Jako táta pyšný na dceru? Já si myslím, že nejenom na Simonu to zažije člověk. U Simony první pocit štěstí byl ohromný, když byla druhá v Třebíči na 100 metrů znak v 11 letech za tenkrát neporazitelnou Romanou Šulcovou z Komety Brno, o které to už si ani nepamatuje. To jsem si pamatoval velice dobře. Nebo první titul v Chomutově tady, když vyhrála svůj jediný žákovský titul na 100 metrů znak. A pochopitelně potom ty medailový a hlavně ten Herning, ten byl naprosto úžasný. A já nevím, jestli to můžu říct, ale přijde mi, že jo, protože by se za to asi neměl stěch. Já tě viděl plakat, když Simča postoupila v Římě do semifinále. To je možný. Na mistrovství světa. Odešel si od nás, od skupinky fandů, odešel si a byl si sám se svým jako absolutním štěstím. No. Ty slzičky ty mě byly už tenkrát i v té Třebíči, takže jo, to bylo ohromné pocit štěstí. Tebe v Simče plavání musí neskutečně naplňovat, protože máš za sebou odplavaný stovky a stovky a tisíce kilometrů, obrovskou tréninkovou dřinu. Jsi závislák na dřině? Mám z toho taky lepší pocit, si myslím. Když tě nic nebolí, tak je to něco špatně. Nebolí ne, ale mám tu potřebu jako furt tak nějak něco dělat, jako vybít se. Jako třeba když jsem měla jako hodně školy, to bylo hlavně v roce 2010 až 15, jako studium fyzioterapie, tak já jsem se chodila do té vody hrozně odpočinout. Že jsem měla jako plno starostí ze školy, co se ještě musím naučit a tak. A měla jsem jako radost, že si můžu jít jako proplavat. Krištof je šťastný chlap, že se chodíš vybít teda do bazénu. Ne, on teďka taky trénuje na půl maraton v běhu, takže že se taky vybíjí během. Přivdal se do rodiny fyzicky náročných sportovců, no, tak musí. Ale z toho trošku, já to musím říct, jo, ale trošku nešťastný z toho, že když chodíme k našim na oběd, tak táta se vždycky ptá, no a kdy budeš mít ty závody v tom půl maratonu? No, to jsem se ptal jednou. Předpokládám, že tam musí nějaká sázka. Ne. Ale on to chce běžet jen tak a to mi nedokáže, ani já to nedokážu jako pochopit, že prostě jen tak si půjde jako naplno zaběhnout půlmaraton. Já jsem jen tak běžel chomutovský půlmaraton s dvěma zastávkami na pivo. Ale byl to závod, ale. S dvěma zastávkami na pivo. Taky jen tak, jako. Jde to. A je to dobrý, A ty jsi nikdy nešla něco jen tak. I teďka budeme mít okresní. Když už něco absolvuju, tak mám nějaký cíl. Čili... Ty máš třeba cíle jenom absolvovat, ale já jsem měl cíle třeba i časový nějaký, třeba v tom že plavání v rámci železního muže bych rád pod hodinu 10 a kolo, já nevím, 5.50 nebo takhle. Čím jsem starší, tím samozřejmě ty nároky na ty časy jsou nižší, což je přirozený, ale... Já se taky posouvám, že jsem si vystačil s jedním pilem na půl maraton, teď už jsem na dvou. Ale je pravda, že když jsem třeba po několika letech šel na toho železního muže, tak jsem si taky říkal, jenom to absolvovat, to stačí. Jasně. Simi, máš už svůj
rodinný život, jsi vdaná paní a máš také svoji praxi, už vlastně chodíš do práce. Kdy na to bereš čas? Tak já tam nechodím zas tak často, jako každý týden tam chodím dvakrát. Hmm. A už takhle funguju přes tři roky, takže nemůžu říct, jestli se tomu dokážu věnovat i potom na plný úvazek, protože je to poměrně pro mě náročný pracovat s lidma, obzvlášť teďka, ještě když chodím třeba po ranním tréninku, tam do práce, pak mě čeká ještě odpolední, takže fyzicky je to hodně náročný a když se tam sejde parta takových jako těžších pacientů, kteří třeba nechtějí cvičit nebo by nejradši jako jenom chtěli namasírovat, tak je to pro mě o to víc náročný, že jim musím vysvětlovat, jako že ta masáž jim nepomůže, neodstraní ten problém a je to prostě těžký. Takže čas na to si najdu a hlavně kvůli tomu, že nechci těch x let studia zahodit pryč. No, ale bude tě čekat zase další rozhodování. Až už se teda rozhodneš, že ukončíš kariéru někdy, tak se budeš muset rozhodnout, jestli tvůj hlavní a jediný směr bude ta fyzioterapie, a nebo třeba zůstaneš u plavání jako trenérka? Jediný směr fyzioterapie určitě nebude. Nebude? Ne. To vím jistě. Jestli budu trénovat, to nedokážu říct, protože si neumím představit, že bych tam měla nějaký lidi a já, jak jsem prostě přísná k sobě, tak by mě to hrozně štvalo, že to fláke. Když chodí třeba na záchod na 10 minut, to vůbec nedokážu pochopit. A hrozně by mě to štvalo, takže to úplně jako nedokážu říct, že to nejstarší družstvo třeba bych jako dokázala trénovat. To si myslím, že ne. Ale baví mě dělat sekretářku. Fakt? A to se jak pozná? No, tak manžel má teďka kliniku na Kladně, tak mu tam vyřizuju ty papíry, rozdílu to, dám v tom pořádek, to mě baví. Jo. Byla by Simča dobrá trenérka? Byla by hodně přísná trenérka, ale já si myslím, že u těch starších, jak říká správně, na ty starší, ale je třeba trošku bič, ale to jinak nejde. Ale myslím si, že by se to naučila. Myslím si, že by se to naučila. Hlavně ona má z nás nejvyšší vzdělání, že ona je trenérka první třídy, takže teoreticky připravená na to je skvěle, ale pak je to otázka praxe. Jak ty řešíš ty desetiminutové odchody na toaletu opakovaně v průběhu tréninku? No, občas jsem za těmi chlapci tam skočil teda, a pak jsem je vyhodil z tréninku teda. Nebudu jmenovat. Nedá se tam notoričtí záchodáci. Tak, budeme se bavit směrem k olympiádě. Ty už limit máš, dneska si nám tady slíbila, veřejnosti si slíbila, že pojedeš, což je fajn, to vlastně byl smysl toho, že jsem vás sem tady pozval. Ne, nebyl. Pojede to váš Franta na olympiádu? Váš názor. Já si myslím, že mu to... Já jsem optimista, já pevně věřím, že to Tomášovi vyjde. Zbývá mu hrozně málo, 1/30, to jsou detaily. Aby mu vyšel líp reakce startovní, detaily, zkrátka toho 100-metrovýho závodu, který trvá v jeho případě 54 sekund, tak mu zbývá 1/30, to je hrozně málo, ale někdy i moc. No. Ty Tomáše trochu znáš, jo? Mm-hmm. Od malinkýho malinka ta vlastně plave s tebou v družstvu, takže tvůj názor? Můj názor je, že si myslím, že to zvládne, protože já si myslím, že jeho teďka hodně dostilovalo, že dodělával nějak tu školu, to teďka má ukončenou, má i titul, takže si myslím, že z něho spadlo jako víc těch takových těch starostí. A snaží se, jako myslím si, že se do toho opírá, i sám navrhuje, jestli půjdeme na ranní tréninky a to u Franťáka, jako co říct, takže myslím si, že chce, má motivaci a prostě to je jeho jako životní cíl, si myslím, dostat se na olympiádu, takže proto udělá maximum. I sám řekl, že pojedeme na soustředění, takže to už je taky co říct. Takže. Ona ta cesta Tomáši, Simči a Tomáše je malinko jiná. Tomáš byl obrovská hvězda už v žákovském věku, kdy byl vlastně, dejme tomu, 6 let neporažený plavec v České republice. Simča první titul v 15 letech, že jo? A vlastně oni se potkali tady nahoře. Takže je to důkaz, že asi univerzální recept na plaveckou kariéru neexistuje. Není, Tomáš byl talent od malička a i více plaval. Simona plavala opravdu zpočátku dvakrát, třikrát týdně do svých 12-13 let, protože dělala souběžně tu moderní gymnastiku. A Tomáš je ohromný talent. Ohromný talent. Jako z 630 žákovských titulů on získal 35 a jednou byl až druhej. No. Tak jste si to rozebrali na tréninku, jo? To ne, ale fakt je ohromný talent, což prokazuje neustále. Ten jeho styl, technika je dokonalá. To Simona má horší techniku než on a Simona se musí víc korigovat třeba v té technice. A když plave pomalu, čím plave rychleji, tím ta technika je lepší. Když plave pomalu, tak
tak to za moc nestojí. No pozor, ale to je ve finále jako naprosto jednoznačný taktický pokyn. Musím plavat rychle, no. Musíš plavat rychle. Ne, Simčo, tobě jde rychle plavat, jsi velmi úspěšná, abych si moc přál, aby tohleto spojení fungovalo dál, ať už na plavecké úrovni, nebo na rodinné úrovni. Myslím, že můžeme pomalu a jistě dnešní pivo uzavřít, Tomáši, ty si toho moc nevypil. Simča vůbec nic, no ale to je taky proto, jsi dobrá sportovkyně, takže no, díky moc, díky moc za návštěvu, společně asi popřejeme Tomášovi, Frantovi, dost možná Kubovi Štenberkovi, aby se jim dařilo i dál a ten jejich velký sen v podobě olympijských her, aby se podařilo naplnit a tím pádem by chomutovský plavání zase na té republikové úrovni bylo úplně v topu. Jako. Už teď je to neuvěřitelný, takže pokračujte dál. Díky moc. No a vám díky, děkujeme, přátelé, za pozornost. Našimi hosty byli Tomáš Baumert a Simona Kubová. Naschledanou. Jsi měl na to připravit? Tady to, na co? Že to bude po týdnu zase. No. To jestli uvidí manželka a řekne, ty prase, ty máš stejný triko po týdnu. No, vidíš to. Jo. Jo. Takový jsi slyšela.